Dobrý den, dámy a pánové. Dneska si postavíme náš počítač, jmenuje se XP Turbo. Tady máme procesor. Procesor je taková mozková buňka lidského těla. Takže otevřeme tuhletu klapku. Podle toho, jak vypadají ty čipy, tak to nasadíme. Například takhle. A pak vezmeme kladivo a to tam... Pokud se to nevejde, jo, tak musíte to tam nabouchnout. Jo, vidíte, že to tam nejde, tak počkejte. Jo. A je to tam. Takže zatím to zavřeme. Jo. Žádnou pastu nepotřebujete, ochladí se to maximum přes kov. Vidíte? Tady se mi omylem polila voda, takže je tady něco, ale nevadí. Takže procesor necháme. Musíte počkat, až se ta pasta uschne, jinak to nebude nic dělat. Tady máme rámky. Ono je hodně doporučeno, abyste ty rámky měli, aby nebyly stejné. Jo? Například na prvním slotu musí být DDR1, na druhém slotu je DDR2, pak je tady DDR3 a tady DDR4. Takže máme tu DDR1, dáme to sem. Pokud se to zlomí, anebo pokud se to tam nevejde jako takhle, tak to tam nabouchněte, jo? Mě to nevadí. A pokud máte DDR3, tak se to dá sem. Pokud to nefunguje, tak to tam musíte nabouchnout. A vejde se to tam. Tyhle ty už nepotřebujeme, jenom tyhle ty dva sloty. Pokud použijete i ty modré sloty, tak to je špatný, dostanete 5 FPS, to není good. Takže náš další úkol bude připojit grafickou kartu a já vám to ukážu za moment. Tady máme, dámy a pánové, grafické karty RTX 04, RTX 2.0 a tady máme RTX 0. Jestli chcete, tak ta největší grafická karta je ta, co má větráček. Hlavně ukaž větráček. Hlavně, že tohle je to nejmodernější konektor na světě, za to dostanete 4K. Takže, jak se to tam dá? Tady ten slot je na audiokartu, to se nikdy nepoužívá. To se musí dát sem. Jasně, dát sem, protože ty to máte. Pokud se vám to nevejde, tak tohle prostě urvete a máte to tam. Rozumím, je to tak? Ano, ale tohle je grafická karta, nevejde se to tam, tak já to nebudu ničit. Ale vezmeme si tu... Tohle je jak nepostavit počítač, takže bys to měl změnit. Zničit. Tohle je nejlepší grafická karta, řada RTX 4090. Tak to jo. Takhle se to otočíme. Ono se to sem vejde, protože to je speciální karta od Realtek. Sem to dáte. Pokud se vám to zlomí, nevadí, prostě to tam nějak nalepte. Bude to fungovat. Pokud ne, tak tohle musíte sundat. To je důležitý. Ano. Pokud to tam není, tak to máte dobře. A za třetí, tohle z toho... Ještě bych dal k tomu takovej bod, určitě se nezapomeňte nabít o nějaký, o nějaký topení. Potom bude zaručený, že vám ten počítač bude fungovat. Za čtvrté, tady ta baterie musíte nejdřív nabít na maximum. Ukaž baterii, počkej, záběr na baterii. Ze Švédska, jenom ze Švédska, kluci, děti. No teda. Jenom ze Švédska. Nejkvalitnější baterie na světě. Takže za páté vezmeme náš chladič. A takhle to dáme, jasně. Žádný kontakt nepotřebujeme. A plus ještě kladivo. Kladivem. To musíš dělat. Ano, toto je naše kladivo.
pokud tam máte místo dobrý, teplo se dokáže rozvést přes vzduch. Vzduch je dobrý vodič. Je to tak? Velmi dobrý vodič. Nějaké moudra, než to půjde do skříně? Pokud se vám to zlomí, tak to zalepte duct tapem, je to lepší. Rozumím. Takže teďkon bude krátký střih a půjde to tamhle do této počítačové skříně, tak zatím naschle. Guten Tag, das ist der PC gebilden. Wir haben der Mutter... My jsme jako v Česku, no, ale nevadí. Entschuldigung. Takže, toto je náš počítač. Tady máme NASA základní desku. Matčí desku. Dobře. Matčí desku, to je správná výslovnost. Grafické karty vyhodíme, ty jsou k ničemu. Takže, první úkol. Tyhle ty kabely jsou k ničemu, to nic nedělá. To vytrhneme. Všechny ty USB porty jsou Bluetooth, takže tyhle ty porty nepotřebujeme. Tohle je USB 3.0. Tady máme i konektor na USB-C, nejmodernější konektor na světě. Ukaž to ještě, ten konektor. Tak to jo. Takže první bude, vezmete si nejmenší screwdrivery. iFixit, samozřejmě. Ano, iFixit. A nějaké ty hřebíky. Hřebíky, protože pokud se to tam nevejde, tak to nám prostě jenom nabouchne. Tak to tam musíte přibouchat tím kladivem, no. Jasně. Yes. Takže, pokud jste dostali panel, který se vejde sem, tak to vyhodte do popelnice, teď ničemu. To nepotřebujete v dnešní době. To je zastaralý. Ano, zastaralý, to je pro dětky. Takže. Musíš to tam pořádně namlátit do toho. Ano. Počkejte zatím, musíte to tam trošičku vyšukat, aby to šlo. A už to tam je. Takže, počkejte na chvíli, mně tady něco spadlo, vyhodíme to. Tady se nám šroubovák ve stylu. Tady se nám spawnla jeden šroubek, tak to tam našroubujete. Pokud je to pevný, tak to ještě přišroubujete. Jo. Velmi doporučeno. Aby se to zničilo. Ano. Ještě vám to dá i healy. Tady máme repráček od Logitech. To je hodně ne, od JBL, ty jsi si spletl značku, no, mám nevadí. JBL. Tak počkejme, musíte si tady najít konektor, kde je napsáno speaker a vypadá to, že to tady nevidíme. Počkejte. Zatím vidím, že není. Vypadá to, že to vyhodili. Nevadí. Tohle si nechte, tohle bude dobrý, má to nejlepší kvalitu na hudbu. Ukáž, přijde záběr. Nemám záběr, zaostřujem. Toto je nejkvalitnější. A, máme zaostřeno. Zaostří se do prdele, dobrý. Nejkvalitnější repráček. Tady je nacista. Wow! Takže, kluci, našel jsem to. Tady ten oranžový konektor patří sem. Když to napojíte, tak dostane tu nejlepší kvalitu na hudbu. Zní to jako nový svět. Je to tak. Takže, vezmeme naše... Inženýři v JBL udělali hodně dobrou práci na tomhletom repráku. Musíte si za to stydět. Počkejte, až se to zapne, budete si stydět, že ty vaše repráky na iPhoneu jsou ty nejhorší na světě. Takže to tam mezi tím dáme všechno.
Jinak tomu máme malé storíčko. Tohle ten počítač jsme dostali z večerky, kde pán říkal, že že tam neměl na nic. A ta večerka je tady toho pána, co tady momentálně sedí. Ano. Wow, co je? A pro zajímavost. Počkej. Wow, okay. Chill, bro, chill. Why you black? Okay, pokračuj. I'm not black. Ich bin black? No. I'm not black. Wow. Takže mezi tím to tam našroubujeme. Tady máme papír, trošičku checklist, vidíte? Když se musí dělat checklist, tak se musí použít screwdriver, je to nejjemnější materiál na světě. Wow, klid. Vidíte, je to čistý, nejčistější na světě. Takže, mezi tím, co pracujeme, tak tady budeme dávat ty šroubky. No, tady si to necháme. Máme všechno našroubovaný. Takže, napojíme tam tu naší nejmodernější grafickou kartu na světě. To je... Počkej, záběr na grafickou kartu. Počkej, ostříme. No nádhera, krása. Takže, tady máte grafiku, TurboGrafx, 16 bit, nejlepší grafika na světě. To je ta RTX 4050. Ano, správně, panečku. Teda 90, pardon. Tak počkejte, to jsem si špatně objednal. Tady máte MSI, nejhorší značka. Jo. Vidíte? Je to hudební nástroj. Jo. Hudební nástroj. Vidím. Takže to tam mezi tím dáme. Vidíte, je to hodně lehký. Nacisto, buď ticho, do prčic. Vypadá, že to nefunguje, tak to tam musíme nějak nabouchnout. Vypadá to, že jsem to zničil, počkejte na... To nevadí. To je účel. Yes, funguje to. Nefunguje to, počkejte na chvíli. Vidíte, funguje to. Takže, tady nebyly žádné náhamahy, všechno to šlo. Takže tady všechno našroubujeme. Pokud nemáte šroubek, nebojte se, prostě to zlomte. Jo. Když tam je ten konektor připojený, tak je to funkční. Jo. Tohle je jenom na flex, to nemá nic společného. Takže si vezmeme náš power supply. Ještě si to tam zapíšem. Takže pro ostatní, pokud máte modernější kejsku, tak se to takhle dává, jasně. A nebo je chcete, tak je lepší, abyste si to také připojili. A máte hotový počítač. Stop, vypni. A jenom taková informace. Tady to je naše základní deska.